Dobrý den, vážení. Vítám vás v Boskovicích, v malebném městě s bohatou historií. Rád bych vám představil a nabídl byt ke koupi do osobního vlastnictví o dispozici 2+KK. Pojďte dál. Tato novostavba, kde dosud nikdo nebydlel, se nachází v klidné části města na ulici Lidická v prvním nadzemním podlaží. Velikost bytu je 41 metrů čtverečních plus 12 metrů čtverečních balkón. Součástí bytu je také sklep. Byt původně zařizovaný pro vlastní bydlení je vybaven na míru vyrobenou kuchyňskou linkou a kuchyňskými spotřebiči značky Electrolux. Kvalitními podlahy a koupelnovým nábytkem. Pokud vás tento krásný byt zaujal, tak mě neváhejte kontaktovat pro více informací a případnou prohlídku. Na viděnou.